cestou na výlet, když na mě zamává, nenechám se od ní pobízet. Nohy dlouhé jako lešení, úsměvy rozdává, prostě prvotřídní balení. Zhodnotím to všechno pohledem, tak se dámo spolu projedem, co v hlavě má, ať má, to nebudu se ptát, ať nekazí dojem, dnes je má. Obal je moc krásný, dnes je má. Trochu poloprázdný a víc dnes nehledám. Slunce svítí, tak to neřeším a větší nároky na hřebíky někam pověsím. Nevadí, že toho nakecá a že nic nechápe.